Jeden z mála. Při sčítání lidu víš, že byla největší koncentrace na celém světě. Vytříněno samozřejmě. Tak, a to je jediná výjimka. Oni mají tmavě modrý kolečka, vy jste měli světre modré kolečka. Tak, přátelé, pozor, chcete být kuchař také, což je zajímavé, že většinou kluky v tomto věku už pomalu zajímá paření. Michala, vaření.